Oni to mají nastavený trochu jinak, Oni, my, my, v Česku jdeme třeba na dvě piva jdeme dom, tak ta kultura je trošku jiná toho, když, když člověk někam jde. Oni když jdou do města, tak, tak jdou prostě, že se úplně sestřelej, že jsou prostě úplně na mol a nemůžou chodit pomalej. Podcast Světový pro vás natáčíme ve spolupráci s největším českým cestovatelským portálem Hedvábná stezka a časopisem Travel Life plným těch nejlepších typů na cesty. A dnešním hostem je hokejista Radek Koblížek, se kterým se pobavíme o jeho životě ve Finsku. Vítám tě tu. Čau, děkuji za pozvání. Tak, o tobě je dobrý na začátku Radku říct, že ty jsi ve Finsku teda strávil 9 let života a jel jsi tam za hokejem už v 15 letech. Takže Finsko, předpokládám, znáš křížem krážem. Na začátek bych se ale chtěl zeptat na něco, co jsem objevil nebo co jsem našel o Finsku a to, že se Finsko v letech 2018 a 2019 umístilo na prvním místě jako nejšťastnější země světa. Tak by mě zajímal tvůj pohled na to, z čeho to finský štěstí pramení. Tak Finové, mně přijde, že prostě jsou spokojení s tím, co mají a myslím si, že funguje super celkově ten stát, nikdo si nestěžuje na vládu, tady na tyhle věci, na které třeba my jsme zvyklí si stěžovat v Česku, tak, tak jim tam funguje, oni respektují ty pravidla, jak to mají nastavený a, a mají výborný, škol, výborný školský systém, myslím si, že velmi dobrý zdravotnictví a, a, říkám, celkově ten stát funguje, nebo oni jsou spokojení tam a, a, tak nějak to pasuje k jejich mentalitě, že oni prostě si nestěžují a, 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 jsou prostě spokojení, že si ten svůj poklidný život a, a, je to jako, souhlasil bych s tím. Zároveň je Finsko taky země s jedním z nejvyšších životních standardů. Co jako se týče, tak čem, čeho všeho se týká. Už zmínil zprávě třeba to zdravotnictví, školství, ale ty třeba jako Čech, který tam přijel, tak jak vlastně u tebe se to projevilo na kvalitě tvého života tam? Uh, tak jako já, že já jsem tam šel jako vlastně uh, hokej, uh, hrát hokej, takže já jsem podepsal smlouvu s tím klubem, kde jsem hrál a o mě jako bylo, bylo postarané od toho klubu. Já jsem dostal vlastně bydlení, dostal jsem vlastně jídlo a, a, měl jsem jako všechen servis. Nevím úplně přesně, nedokážu říct, jak je to pro člověka, který tam jde pracovat někam jinam. Protože říkám, mě, mě, o mě se staral při, pri, jako hlavně ten klub, ten hokejový tým, takže úplně nevím, když tam člověk jako Čech bude třeba dělat uh, řezníka, znám tam jednoho, jednoho mého kamaráda, který tam dělá dlouhou dobu řezníka, tak ne nevím úplně přesně, jak jako on, on, to měl, nebo jak, jak se o něho stará ten stár jako o cizince, který tam žije, to úplně nedokáže říct. Jak jsem říkal, ty jsi tam šel teda v 15 letech do Finska a vrátil se teď po těch 9 letech. Mě by zajímalo z tvého pohledu, kde vidíš, že z vyrostl vlastně, jestli to bylo spíš v Česku nebo až v tom Finsku. No já to asi beru tak, že to jako tu nejdůležitější část, kdy jsem prostě tak nějak, jak říkáš, vyrostl a dostával jsem rozum, tak je to určitě Finsko, protože ono v 15 letech jsem byl vlastně ještě dítě a, a, a puberták a tak nějak jako ty hodnoty a, a jak člověk prostě přemýšlí, tak, tak protože jsem to neměl srovnaný a ty, ty nejdůležitější roky vlastně jsem strávil ve Finsku, takže, takže si myslím, že jsem takový jako říkám, že jsem jako i polofin, že určitě jako mám něco, něco, z Finska, určitě v sobě mám a, a Finsko mě prostě pomohlo v tom, kým jsem dneska. Hm. Tak vím, že v těch 15 se ti do toho Finska jako úplně nechtělo, jako vlastně ten přechod byl takový těžký a není divu v 15 tak jako pouštět vlastně ty kamarády, všechno, co máš tady, když jsi to začal vnímat, že to bylo to správné rozhodnutí, když se to tak u tebe začalo překlápit, že vlastně ještě dobrý říct, že třeba tvoji rodiče nebo i děda tě v tom podporovali tak, jako abys, tam, abys to vydržel, abys vlastně, když, když jsi měl třeba nějaký ty chvilky, když jsi říkal, že by se chtěl vrátit, tak ti říkali vydrž, bude to stát za to, mm. tak právě kdy u tebe přišel ten moment. Ty moment, řekl bych, že to trvalo celkem dlouho, jako, myslím si, že, protože ten, že jo, v 15. jsem šel a těch momentů, kdy jsem volal domů, že chci prostě jít, jít zpátky domů, bylo, bylo mnoho, nebo hodně, takže já bych řekl, že třeba v první, tak nějak, kdy, kdy, už jsem se na to díval trošičku jako s odstupem, tak třeba v 18. v 19. jsem si fakt říkal, byl to jako fakt jako dobrý krok a že super, že jsem to vydržel a že jsem, že jsem neodešel, takže po nějakých třeba třech, třech letech minimálně si myslím, když kdy jsem si fakt jako uvědomil, že to, že to jako stálo za to. Mm -hmm. Takže ty první tři roky bylo fakt o tom vydržet, vydržet tu změnu a ten vlastně jiný Jiný přístup k tomu a i k tomu hokej vlastně mm. k tomu životu tam? Jo, určitě. Tak říkám. Jako odešel jsem v 15, byla to, byla to velká změna, já jsem vlastně hnedka od těch 15, jak jsem tam byl, jak jsem bydlel sám, že mě vlastně dali byt, takže jsem se kompletně musel o sebe začít starat sám, uh, vařit si práci, uklízet, uh, prostě všechny tady tyhle věci, které člověk musí dělat, když, když, když někde, někde žije a. Samozřejmě do toho nový jazyk, ne všichni, ne všichni mluvili, mluvili anglicky a já jsem úplně angličtinu taky neovládal ještě v té době. Uh -huh. Do toho já jsem vlastně začal, v těch 15 jsem hnedka začal s, v kategorii jako junioři, to je vlastně 18 až 20 let, takže v tom týmu byli většinou jako starší kluci, takže ne všichni měli jako zájem se úplně se mnou tak nějak bavit, že já jsem přece jenom byl 15 letý kluk a, a ještě cizinec, takže jako úplně to ten ten první nějaký zapadnutí do týmu úplně nebylo úplně nějaký jako jednoduchý, uh, takže celkově to bylo bylo to fakt jako náročný a trvalo to dlouho než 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 prostě jsem jsem nějak jako se naučil tam žít a než jsem se tam cítil komfortně. Zároveň mě taky zajímalo, jestli jsi to třeba už na začátku bral jako nějakou poctu, že si vlastně vybrali právě tebe, nebo to taky přišlo až v průběhu těch let? Ale nevím, nevím jestli poctu, já vím, že vlastně já jako hokejista mám, mám nějakýho člověka, tomu se říká agent, který prostě se o mě stará a právě když člověk potřebuje někde, nebo ten hokejista potřebuje někde hrát, tak, tak mu hledá to, angažmá a oni, ta, ta, agentura má výborný vztahy právě s Karpatoulu, s tím klubem, kde jsem hrál, takže oni si vždycky jednou, jednou za rok vyberou nějaký, nějakýho kluka, který ho tam prostě pošlou a, a já jsem tam po sezóně vlastně ty poslední po, té poslední sezóně v Kometě jsem tam jel na týdenní tryout, to znamená, že jsem tam prostě jel na týdenní zkoušku, kdy, kdy, oni mě chtěli vidět, jestli, jestli o mě budou mít zájem a, po té zkoušce mě řekli, že, že, prostě ok, líbíš se nám, pokud chceš, je to čistě na tobě, tak my jsme prostě připraveni tě sem vzít, takže se rozhodni sám a, a jak sám víš, tak úplně to nebylo z mé iniciativy a asi bych možná, kdyby to bylo čistě na mě, tak, tak bych asi zůstal, zůstal tady, tady doma, ale s tím okruhem lidí, se kterými jsem to řešil, tak prostě jsme došli k závěru, že, že tam odejdu a odešel jsem. Je to tak, no jako v té době, v té době možná ty hodnoty právě těch 15 letech byly trošku jiný, než kdyby se rozhodoval hmm. Dneska tomu, tomu rozumím. Právě už jsem zmiňoval taky ty finy a to fungování, což je věc, o které ty jsi v některých rozhovorech komluvil. Vlastně tak různě jsem tam používal právě termíny, že oni jsou hodně orientovaní na pravidla, hodně držou pravidla, možná jsou někdy i nudní. Tak hmm. jak bys to tak zhrnul vlastně tu finskou mentalitu, vlastně hmm. jak, jak to vnímáš ty? Jo, tak určitě první věc je, že. Když se něco řekne, když jsou nějaké pravidla udělané a může to být v, právě už od, od vlády třeba když byl COVID. Tak a, když třeba byly roušky někde, tak to prostě 99% lidí dodržovalo. Takže určitě lidi, kteří respektují to, to, co je nastavené. Nějaké pravidla, autority, to, to je určitě jedna věc. Potom jsou to lidi, kteří myslím si, že jsou a pokorní, a jak už jsem říkal, respektují druhýho, dokážou si pomoct na druhou stranu když je neznáte tolik, tak z začátku jsou, jako jsou chladní, nejsou nějací úplně, že by, že by se měli do nějakých konverzací, když třeba ve městě někde někoho potkáte, tak, tak prostě říkám, spíš jako nechoď ke mně nikam blíž a spíš zůstane jako ode mě dál, takže jsou takový, takový, jako otažitý, ale jak je potom poznáte, tak jsou to, jsou to super lidi a, a v čem já třeba pozoruju největší, největší jako rozdíly, tak třeba když je člověk Nakoupit. Tady jdeme, do, jdu do obchodu si koupit jídlo a potřebuju se zeptat někoho ty prodavačky tam, kde něco je. Tak prostě v Česku mám, mám pocit, že když se někoho zeptám, tak jakože ho strašně obtěžuju a, a že otravuju a já nevím, co ve Finsku prostě se na vás všichni smějou a jsou prostě ochotní vám pomoct a vůbec jim to nevadí a, a, v tom jako já vidím největší změnu, že jsou na sebe příjemní, mnohem víc příjemnější a, a, říkám, tady mě někdy přijde, že když něco potřebujete a někoho se na něco zeptáte, tak, nebo potřebujete nějakou pomoc nebo něco nemáte u sebe, tak prostě lidi, lidi to rozčiluje nebo aspoň jejich tvář, jako, nebo to, jak se dívají, tak prostě máte pocit, že fakt jako je obtěžujete, to ve Finsku nevidíte, no. to je asi největší rozdíl, prostě, že, že jsou lidi na sebe, nevím, jsou šťastnější, asi jsou prostě, uh, říkám, jsou příjemnější. Mm -hmm. No to všechno tak vlastně souvisejí s tím, k čemu se potom dostaneme u toho hokej, s takovým tím vlastně jako nasazením mm. pro tu věc, kterou vykonávají, mm. že v tomhle tam vidím nějaký ty spojitosti zároveň. Když zmínil ty vztahy o tom, že jsou na začátku teda chladní, tak myslíš, že to bylo jako vůči, vůči tobě jako člověku třeba, který ho neznají, nebo to bylo i v souvislosti s tím, že jsi cizinec? Myslím si, že to tak mají i když Finn nezná Finan, mm -hmm. tak je prostě tak je řekl bych jako stydlivý až a odtažitej, takže to myslím si, že to, že jsem byl z Česka nebo i kdybych byl z jiné země, tak asi jako nemá, nemá na to vliv. Oni jim prostě trvá chvilku, než, než k sobě najdou cestu, nebo než vás jako k sobě tak jako pustěj, tak jim to chvilku trvá, ale říkám potom, jak, jak už z toho člověka znáte delší dobu, tak prostě jsou to fakt jako skvělí, skvělí lidi. A u tebe to bylo třeba, co jako věřím, že to pojítko tam byl hlavně ten hokej, mm -hmm. taky, ale když třeba navazuješ ty vztahy, tak vlastně skrz se můžeš tomu Finovi dostat třeba blíž. Tak pro mě to bylo, že já jsem, já jsem z začátku tam znal hlavně, hlavně kluky ze Zimáku, takže já jsem se s nimi seznamoval pomalu, pomalu na těch trén, tréninzích a člověk to potom pozná, že třeba když toho člověka zná líp nebo toho Fina, tak. Tak ti najednou napíše, jestli nechceš jít na oběd, nebo prostě se tě zeptá, jestli nechceš s ním trávit třeba i volný čas mimo, mimo, mimo mimo ten zimák, takže to já jsem potom poznal o tom, že už mě berou víc mezi sebe, když jsem najednou jako byl, byl třeba zvaný na na nějaký, na nějaký akce nebo na, ně, na něco, co se dělo mimo, mimo ten trénink, tak už jsem potom cítil, že že už OK, tak teď už jsem jako, si mě berou víc mezi sebe, asi si mě znají, důvěří o mě, tak, tak už jsem jako jejich kamarád, že už jsem nebyl jako někdo, kdo najednou přišel a, a oni neviděli, kdo jsem. Mm -hmm. A jak se jsi díval na začátku pro ten jejich, nebo na ten jejich smysl, pro ty pravidla, pro tu, pro tu disciplínu a tak, protože já vím, taky o tom mluvil v, v jednom hro, z rozhovorů taky, že, s, že bys tam zkrátka čekal jako v těch 15, že se tam bude dít nějaká mm. prostě ve volném čase nějaká sranda, zábava, jako by se děla tady, ale právě mě zajímalo mě, jak se na to díval, když jsi přijel a jestli spak pak proto našel smysl, vlastně pro, to, pro ten jejich přístup. Mm. Ale z začátku byl šok, obrovský šok. Prostě už jenom to, že v tom vlastně to byl takový panelák, kde my jsme bydleli a tam bydlelo víc kluků a měli jsme každý vlastní byt, tak jsem říkal, kdyby v 15. bych bydlel někde v nějakým paneláku tady v Brně s klukama ze stejného týmu, tak nedokážu si představit, jak by to tam vypadalo. A tam prostě ti kluci byli tak jak všude prostě žádný žádnej nepořádek, nedělali žádný, žádný akce nebo žádný prostě řev, nic takového tam prostě se nedělo. Myslím si, že uh, v Česku by to vypadalo úplně jinak. Já jsem někdy říkal, že bych měl strach, že by to tady zhořelo ten byt a to jako zatím si stojím. Prostě sám vím, jaký jsem byl v 15, když jsem tam šel a jaký, jaký bordel jsme dělali na tréninzích nebo na hotelech, když jsme někam jeli, tak to prostě bylo jedna velká se nespalo a hlavně udělat něco, co, co by se nemělo a, a takže ze začátku byl velký šok a určitě teďka, když se na to dívám, tak a, tím, jak jsem tam žil dlouho v tom prostředí, tak mně to přijde naprosto normální prostě se chovat jak, jak, jak slušný člověk a je to samozřejmě i tím, že jsem starší a ty hodnoty mám jiný a, a mám rozum, ale ale prostě dává mi to smysl a a jsem jako nebo a, a jak to říct, a prostě jsem nadšený z toho, jak, jak oni fakt tam jsou vychováni od, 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 malička, že fakt jako respektují všechno a dělají tak, jak mají. Jako pro, mě, pro mě je to super a kež by to tak bylo i u nás. To mě právě napadá, jestli se třeba dostal někdy s vinem, nebo jestli ty jsi třeba navedl konverzaci někdy na to téma, jak to, že to tak mají mm -hmm. a vlastně ve srovnání třeba s tím, že v Česku takhle to nastavení úplně nefunguje, mm. anebo pokud třeba na to přivedl konverzace, jestli těm finům prostě to přijde zkrátka tak normálně automaticky, že třeba by se nad tím nezamýšleli. Mm, ale já si myslím, že to je ta druhá věc, že prostě oni jsou tak, nevím, to tak mají tak jako v tom DNA nebo v té krvi, že prostě jsou tak od malička, že, že říkám, respektují ty, ty autoritu a, a vím, že oni, oni si o nás myslejí právě to, co jací, jací my jsme, tak oni to o nás ví a oni ví, že třeba my jsme nepořádní, já si pamatuju, nebo nepořádní a neděláme věci naplno, já si pamatuju, když jsem tam, když jsem tam došel poprvé, tak jsem měl několikrát třeba pohovor s trenérem, kdy si mě bral, když jsem mě bral jako stranu a říkal mi, že, že tady nejsem v Česku, ale tady jsem ve Finsku a musím jít podle jejich pravidel, protože já sám jsem na to nebyl zvyklý z začátku dělat všechno na 100% a několikrát jsem kvůli tomu měl, měl třeba nějaký, Nějaký problémy, takže si několikrát nebral stranou a prostě říkal mi, že pokud tam chci být, tak musím respektovat jej, jejich, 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 jejich kulturu tak, jak to dělají oni, takže jako nevím, proč, nevím důvod, proč u nich to tak je a u nás není, to, to nedokážu říct a řekl bych, že prostě, jestli to prostě mají, říkám, tak jak v tý, mají to tak v té krvi nebo, nebo a jako nevěřím tomu, že jsou rodiče má vychovávaný nějak jako úplně jinak než my tady, ne, tomu já jako nevěřím, takže nevím, nevím, asi prostě tím, jak celá ta společnost se chová, že, že že jsou vstřícný a hodný a pomáhají si a neodmlouvají, tak prostě to tak dělají všichni na ostatní. Mně to trvalo nějakou dobu a pak jsem si na to zvyknul a prostě jsem to potom dělal tak, jak má. A doteď, doteď na sobě cítím, že i když teďka třeba, když jsem se vrátil, tak vidím, že, že určitě to v sobě mám, že někteří lidi v Česku to tak nemají, ale já to prostě na sebe cítím, že to tak mám a, a určitě je to o zvyku a doufám, že si teďka nezvyknu na to, že jsem zpátky v Česku, tak, takže nemusím dělat všechno naplno, ale určitě se na to dá zvyknout, není to nic jako, není to nic jako těžkýho, nebo akorát to trvá trošku, že jo, když člověk někam přijede a je to pro něho něco nového, tak to nějaký čas trvá, ale jako není to nic, co bychom nezvládli my. Právě toho, co jsi přivezl vlastně z Finska, to nastavení, to jiný, jiný nastavení přece jenom v Česku, ještě nejseš třeba takovou dobu, abys to dokázal vyhodnotit, ale zajímalo mě, jestli jsi to třeba plánoval dopředu, vlastně jak jako nespadnout, řekněme, zpátky mm. do nějakého českého uvažování, mm. uh, jestli jsi nad tímhle zamýšlel, vlastně jak zůstat v tom finském nastavení. Jo, rozumím. Hele, já si jsem nad tím nepřemýšlel. Pro mě jako tak nějak přijde úplně přirozený být tím, kým teďka jsem, takže že bych se nějak jako sám sebe přece, nebo sám nějak jako varoval, že Hele, hlavně nebuď takový nebo takový, jako jsem prostě, kdo jsem a, a věřím tomu, že mám rozum a, a, a že mě není 18, abych se tady nějak jako zbláznila jednou a byl nějakým jiným. Takže já věřím tomu, že zůstanu takový, jaký jsem, že prostě Finsko mě tak... A, Pomohlo v tom, kdo, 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 jaký člověk, kým jsem. A tím, že ještě mám finskou přidělkyni, tak tak jako my vlastně žijeme, říkám, že finský život, já nevím, jak to úplně nazvat, ale prostě nevidím důvod, proč bych najednou měl být někdo, někdo kdo jsem nebyl. Takže jako, tomu, že to může zůstat stejný a, a že jo, asi tak. Mm -hmm. A je tady v tobě tak nějaká touha třeba přidat něco z toho, co se tam naučil tady dál k jako ostatním hokejstům? Hele, nám vždycky ve Finsku říkali, že uh, svým vlastním příkladem jako kdyby ovlivňuješ ostatní a já si myslím, že to je skvělá věc, že prostě když budu dělat věci naplno, když budu na lidi příjemný, když budu lidem děkovat zdravidě, tak to dává uh, nějakým způsobem prostě nějakou message nebo nějaký příklad druhým a, a, jako to je si myslím to nejlepší, co, co, můžu, co udělat, prostě chovat se tak, jak, tak, jak se chovám a, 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 když to někomu pomůže nebo když si z toho někdo něco veme, tak, tak to bude jenom, jenom jako plus. No. Ještě mě zajímá taky ten tvůj vztah vlastně s tím finským trenérem. Říkal, že on si tě bral stranou, mm -hmm. aby ti řekl, že teď musíš fungovat podle ty naší kultury. Co byly třeba ty první odlišnosti, vlastně, kdy se začínal, nebo kdy on vypozoroval, vlastně, že jako mm -hmm. ti to tě v tomhle musí tak trošku mm -hmm. dovzdělat? Určitě to je jedna věc, která byla, takže. Uh, já jsem, když jsem tam dojel, nebo když jsem ještě byl v Česku, tak když mi něco nešlo třeba na ledě, tak jsem se vstekal a mlátil jsem hokejkou a krutil jsem hlavou a já nevím, co všechno jsem dělal. A to si to, že jakmile jsem tam udělal, tak okamžitě jako stop a prostě tohle tady dělat nebudeš. A vím, že to trvalo dlouhou dobu, já vím, že určitě i ten věk pomohl, že čím starší jsem byl, jakým tím potom klidnější, klidnější jsem dokázal být, ale trvalo to dlouhou dobu, než prostě jsem jsem uh, to odboural, že prostě nějaký kroucení hlavou a nějaký nadávání nebo pomlouvání, nebo jako kdyby, ne pomlouvání, ale třeba nadávání na spoluhráče nebo takhle, tak tak to u nich tam nefunguje, nebo nestává se to tam, takže to vím, že na, na to jsem několikrát prostě dojel, že jsem třeba uh, byl byl něco se mě nepovedlo na tréninku nebo při zápase já jsem se na to potom vykašla, že jsem měl takový ten přístup, ok, tak já, já na to kašlu nebo mě to nebaví, tady nebudu, tak Tak třeba při tomhle jsem jako měl několik, několik těch těch mm -hmm. pohovorů s ním, kdy prostě jsem dostal jako za uši, že prostě mě řekli takhle, takhle ne. A, a i sami třeba když si pamatuju nebo ne několikrát, ale párkrát se mi stalo, že když jsem třeba na ne, nedělal něco na 100%, tak prostě i sami ti kluci v těch 16, 17, 18, nebo když jsem byl v té univerce, tak prostě za mnou přišli a řekli mi, že takhle ne, že to prostě budu dělat na 100%, takže to je taky jedna z věcí, kdy oni, oni prostě sami, oni děl, dávají maximum, ale očekávají to i od druhých, že prostě chcou, aby všichni dělali to, co mají já na 100%, takže v tomhle, v tomhle asi no. Bych tady znova použil tu otázku, jak jsi to bral tehdy, jako jestli už při těchto prvních pohovorech si z toho vzal opravdu jako tu zpětnou vazu pro sebe, jako je opravdu bych se měl adaptovat, nebo to zase přišlo vlastně až s tou praxí. Mm -hmm. Určitě z začátku jsem byl uražený, že jako co si kdo dovoluje mě tady něco říká, a ještě víc mě to právě jako kdyby naštvalo a potom v hlavě jsem si říkal, že, že různé věci, které asi bych tady neměl říkat, takže prostě určitě z začátku, z začátku jsem to nebral tak, jak mám a trvalo to zase nějakou dobu, to trvalo, než člověk dostane rozum a tak nějak jako uh, si navykne na to, jak oni, jak oni se tam, jak to tam mají nastavený, takže a na druhou stranu já jsem taková povaha, jako trošku, že když mě někdo něco vyčte, tak e, někdy prostě si to neberu tou jako tím správným, tak jak bych měl, mm -hmm. takže je to určitě daný tím, že prostě jsem mohou taková považ, že třeba jak když něco udělám špatně, tak místo toho, aby mě někdo nadával, tak je lepší mě třeba podpořit, podpořit a říct, že OK, tak přišel to uděláš líp, než aby po někdo řval, takže je to i daný tím, že prostě já prostě tu ten feedback potřebuju jako v pozitivním slova smyslu, třeba. No. Ale to je zajímavé, že oni si by si to třeba vzali jako tak tu kritiku, jako tak ne osobně, ale uh -huh. prostě proto, jako že ano, tohle co mi pomůže v tom, uh -huh. abych to příště dělal líp, uh -huh. což možná v Česku fakt není jako rozšířená vlastnost. Uh -huh. Zároveň ty jsi taky přiznával nebo otevřeně říkal, že třeba potom, jak zažíval nějaký úspěch v tom hokeji, tak to by začala přicházet nějaká jako namyšlenost protože mm -hmm. na to, že vlastně jak se zlepšuješ. Mm -hmm. A tohle třeba u Finů nepozoroval, jako tyhle ty nějaký moresy nebo tyhle nálady, o kterých jsme se teď bavili. Aha, rozumím, ale určitě, určitě tam jsou výjimky, jako jsou tam kluci, kteří, kteří mají taky tady tyhle moresy, jako nejsou, Fini, 100% Finů není jako, že by byli všichni slušní a takový, jaký jak jsem teďka říkal. Všichni protože, stejní. Ale ten průměr těch, nebo to průměrný číslo těch, těch Finů, jaký jsou, tak je určitě vyšší než třeba u nás, že, že, ale, ale najdou se určitě tam, tam kluci, kteří, kteří taky si mysleli o sobě Bůh ví co a, a já jsem to měl hodně v tom, že když jsem, se, když jsem tam šel, tak jako v Česku jsem vyčníval celkem, byl jsem jako jeden z těch lepších třeba vždycky, tak jsem si o sobě myslel, že ok, tak jako ze mě se všichni teďka zblázní a já jsem tady a bla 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 a tam jsem hodně rychle jako spadl, spadl z, spadl z hrušky, z, z hrušky dolů, no. Mm -hmm. No, právě jak se o tom bavíme a i o tom finským přístupu, tak mi přijde, že oni to už třeba i od toho útlýho věku brali víc, nebo měli smysl pro ten hokej jako pro to svoje poslání, který mu se věnujou a i přes tu kritiku nebo no, přes nějaký ten uh, feedback, tak oni prostě v tom půjdou dál, tak mě zajímá, jak ty jsi tohle měl nastavený od začátku, jestli jsi tam měl taky ten smysl pro nějaký ty hodnoty v tom hokeji, protože vlastně to je poslání tvoje, nebo jak jsi to vlastně vnímal na začátku? Hele, já vím, že já jsem to, já jsem vždycky hokej bral jako hokej a to je jediný, co chci jako dělat, jakože to je prostě, to, jsem, to, prostě bude moje práce, ale Fini tak nemá, já si myslím, že Fini to mají nastavený, že okej, okay, hraješ hokej, ale do toho prostě oni mají skvěle zakomponovanou školu, jim to, mi tam funguje školský mm -hmm. systém, skvěle s hokejem to mají prostě ten mix, tam toho je, takže uh, mnohem víc si myslím uh, kluků, finů, hokejistů studuje, takže oni prostě ten jejich ten jejich, jako kdyby, tak jak oni se na to dívají, že ok, hráš hokej, ale jako hlavní, hlavní, práce těch trenérů je vychovat dobrý, dobrý lidi, prostě vychovaný, slušný, dobrý, dobrý lidi a, a, to jestli potom se z tebe stane hokejista, to už je věc druhá, ale říkám, oni prostě hlavně se dívají na to, jak se, jak se chováš a jak prostě seš v tom, v tom kolektivu a to je jako je hlavní věc a, a spíš potom, jestli z tebe potom bude hokejista do, do, do jako v nějaký profesionální soutěži, tak to je potom jako bonus, no. ale myslím si, že v Česku my to máme tak, že drillujeme, hlavně drillujeme, chceme, aby, aby z těch kluků jako hlavně byli dobří hokejisti, ale zapomínáme právě tady trošku třeba na vychování nějaký, nebo na nějakou tu, aby jsme byli, aby jsme se chovali k sobě tak, jak máme a tak dále, no, to mm -hmm. oni myslím, že mají trošku jinak. A jaký postavení tam potom má jako hokejista? Samozřejmě, když hrajete za nějaký tým, já jsem hrál třeba dlouhou dobu právě za, v Oulu, potom jsem tam byl i za chlapy, tak a samozřejmě, tak jak je to asi všude, tak když hrajete za Ačko, tak, tak je tam, jsou tam fanoušci, kteří prostě vás mají radi, kteří, kteří vám přejou a když vás vidí třeba na ulici, tak se rovná jako nejsou úplně že by zase spojený s tou jejich mentalitou, že by za váma přišli a nějak, tak nějak jako kdyby a říkali jo super zápas že a oni se na vás tak jako dívaj, vy to vidíte, že oni se na vás dívají, ale oni vám nic neřeknou, oni vás tak jenom sledujou takže jako uh, samozřejmě ví kdo, kdo, so, kdo jste uh, na druhou stranu si myslím, že ti sami hokejisti ví, že jako ok, hrají hokej, ale ale jako nejsou nic jako víc, nebo že prostě já jsem hokejista, tak já jsem tady jako nějaký, nějaká hvězda vy jste nic, jako tak to určitě nemají. A na druhou stranu si myslím, že to tak není ani v Česku, jako myslím si, že, že jsme hokejisti, ale jsme i lidi normální a jako jsme prostě nejsme nic jako nad lidí nebo nic takového, takže jako oni se dívají, myslím si, že finí se dívají na hokejisty jako na, na sportovce, kteří prostě hrají třeba za jejich klub, když se jim daří, tak, tak je to super, ale, ale tím to asi končí, jako nejsou to pro ně žádní jako úplně man, jo, superstar. Jo, superstar. Samozřejmě hmm. uh, Finni mají plno výborných hokejistů, uh, kteří hrají třeba v NHL, tak to potom, to potom, jo, to pro ně potom jako v, pro Finy třeba Sebastian Ho, který hraje v Karolíně, výborný hokejista, tak toho berou asi jako superstar, jako hvězdu, ten když někam přijde, tak asi jako lidi jsou nadšený, že mm. o to, ale ten průměrný hokejista tam ve Finsku, co hraje tu, tu jejich nejvyšší soutěž, tak jako normální člověk. Tobě trenér taky ve Finsku říkal, že jako sportovec, jako používal tohle slovo, co to znamená ve finském pojetí, mm -hmm. že jako sportovec. Mm -hmm. To bylo to, že Uh, to byla jak jedna změna, že oni už od těch 15, kdy já jsem tam došel, tak oni chtěli prostě, nebo nás nabádali k tomu, aby když jsem, se, když jsem se šel třeba najíst do té restaurace, kde jsem měl to jídlo zadarmo, to bylo vlastně na zimáku, byla restaurace, uh, tak uh, on chodil a třeba se díval, jako co jsem si vzal za jídlo. Asi jsem si vzal něco, co tam třeba bylo nezdravého, tak za mnou došel a říká mi, že hele, teďka zněl trénink a dáš si tady párek třeba, tak to asi to ne, to nejde dohromady. To je prostě, pokud chceš, aby, ses, aby ten trénink něčemu byl, tak si musíš dát jídlo, který ti pomůže k regeneraci, který prostě je zdravý, takže v tomhle smyslu, že oni, oni se nestarají jenom o, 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 trénink na ledě, ale chcou, aby, aby člověk pracoval dobře v poslovně a hlavně, aby, dobře, aby člověk dobře jedl, aby byl v dobrý kondici, aby spal dobře a to prostě to, to, co k tomu jako patří v profesionálním hokeji, asi u chlapů je to úplně normální, ale, ale oni to právě chtěli po těch 15 letech. Prostě už jim to dávali do hlavy už těch 15, že, že prostě hokej není jenom na ledě, ale je to prostě, dá se říct, 24-7 prostě práce a pokud chcete být dobrý nebo chceš být dobrý, tak ho se musíš o sebe starat a říkám, jako už, už, už těch 15 nám to, nám to dávali do hlavy. No. Životní styl. Zkrátka. Životní, jo, přesně tak, životní styl. Já v tom právě vnímám taky tu, jako tu sílu té komunity, vlastně, která se navzájem podporuje. A máš pocit, že v Česku by to jako ten mladý kluk mohl nějak zvládnout, jako výsek ty zodpovědnosti, kdyby proto měl ten smysl bez toho, aby třeba jako tu komunitu měl kolem sebe? Jako jde, to, jde to jako jednotlivec? Mm -hmm. A já si myslím, že jako, uh, určitě jo. Já si myslím, že na tom, aby se. Kdy, když, já si myslím, že když prostě budete nabádat kluka, který mu je 12, 13, 14, 15 k tomu, aby prostě se o sebe staral, aby, aby se choval tak, jak má, tak, tak to dělat bude, ale musí právě vidět, že to dělají i ostatní a hlavně, že to dělají ti starší, kteří ho k tomu nabádají. Ono, když trenér, trenér k něčemu nabárá tak by se podle toho měl chovat, že Nemůže potom chtít po někom něco a potom jít za roh a, a nevím, dělat něco, co, nebo jíst něco, nebo a nevím, prostě musí jít příkladem. Oni to mají hodně o tom, že já po něco chci, já jdu příkladem, a aby, aby ty jsi to viděl na mě, že já to dělám, tak ty to taky budeš dělat. Takže tam prostě ta společnost, tak říkáš, to skvěle funguje, že to dělají všichni a potom, potom ti mladší třeba to vidí u těch ostatních a chcou to taky dělat. Ale myslím si, že pokud že děti jsou, jako, když to řeknu, jednoduchý, nebo prostě když někomu něco řeknete tak a nabádáte ho k tomu, tak on to, on to začne dělat. Takže já si myslím, že by to určitě šlo i tady. Při tom tvém pobytu jako čím díl tam byl v tom Finsku, všímal jsi jako něčeho, co ti na Česku postupně přišlo cizí? Jako mluvil jsi taky třeba o tom, že Češi mají fakt v povaze jako něco věci obcházet a ten, kdo něco obchází, tak má navrh. Tak mm -hmm. potom, co se stával víc, řekněme tím polofinem, mm -hmm. tak jestli ti přišlo jako něco, co si vzpomněl, tohle jsem třeba taky dřív dělal v Česku, ale teď už si to ne neumím představit. Mm -hmm. si měl tenhle pocit, že ti třeba v tomhle Česko přišlo cizí? Mm -hmm. No, já bych, jako první věc, kterou já fakt nemám rád, když někam jdu a ti lidi se ke mně prostě chovají jako špatně, jak už jsem mluvil třeba v tom, v tom uh, obchodě, když někam jdu, jo. já teďka jsem možná trochu odbočil, ale já prostě úplně nesnáším, když jdu, jdu kamkoliv a potřebuji se na ně, někoho na něco zeptat nebo něco potřebuju po těch pracovníků třeba, co dělají v tom obchodě a oni prostě... Uh, jsou absolutně neochotní, tak to já úplně nesnáším a několikrát jako jsem jsem to i okomentoval a možná jsem jako k ním nebo jsem jim řekl, že asi takhle jako by se neměli chovat tohle je jedna věc, kterou prostě bych kdybych mohl změnit, tak změním prostě, aby se aby se lidi, kteří se neznají, aby se k sobě chovali jako s úctou a, a ne jako uh, tak jak tak jak my se chováme, co se týče jako cizí uh, já vím, že No a když jsem šel do Finska v těch 15, tak jsem jako určitě nebyl ten, kdo by dělal věci na 100%. Prostě neříkám, že jsem byl nějaký flink, ale určitě to nebylo ideální. A za tu dobu, co, co jsem tam byl, tak jsem zjistil, že prostě pokud člověk nemaká a neště si nepřidává, tak prostě to většinou nikam nedotáhne. Takže takže spíš jako cítit, že si v ničem, v ničem asi jako. Nic, nic, neflákat, no, nebo když prostě mám udělat tohle a tohle, jak to udělám a nesnažím se najít jako kdyby nějaké jednodušší řešení nebo něco, že, že třeba udělám toho méně, tak to potom jsem fakt jako zjistil, že u nich neexistuje a že u nás se to děje, no, že prostě my, my nejsme zas tak pořádní. Ono tam, tam třeba nám, nám bylo 15-16 a nám trenéři dali nějaký trénink, dali nám papír s pokynama, který, který máme udělat, a tam to prostě všichni udělali na 100%. Já věřím tomu, že kdyby se to stalo tady, nebo vím, že kdyby se to stali, tady stalo mně v těch 15, tak by půlka týmu neudělala nic, půlka týmu by udělala půlku, prostě tak, jako kdyby tam nebyl ten trenér právě a, a ne, nehlídal to. A tam, tam to udělají na 100%. No. Takže hmm. v tomhle, to vlastně jsem se potom naučil, že že prostě jsem, jsem dělal věci na 100%. To je vlastně to, o čem se bavili na začátku, že to může výst k pohledu, že je to taková jako nuda, vlastně všechno mm. dokola, taková ta rutina. Mm. Uh, ale přesto finni, i Fini se věřím, že dokážou bavit, mm -hmm. ale ty jsi taky říkal v jednom rozhovoru, že se baví trošku jinak, Fini, mm. jako finni, nebo se mají na to specifický čas, kdy se třeba dobavit, tak jaká je jejich zábava nebo způsob zábavy. Fin se dokáže odvázat, když, když je prostě pod vlivem alkoholu, nebo tak jako já jsem to třeba poznal, že. Když byla nějaká týmová akce, nebo jste šel, někam, šel z někam do, do baru nebo někam do klubu, tak uh, ti lidi, kteří by vás ani nepozdravili ve městě, někdy by vás poznali, po, potkali ve dne, tak najednou byli největší kamarádi, objímali vás a já nevím, co všechno, a tancovali a smáli se. Takže oni, oni prostě se dokážou pobavit, třeba když právě mají popito, tak najednou jsou to úplně jako jiní lidi, oni to mají nastavený trochu jinak, oni, my, my v Česku jdeme třeba na dvě pivá jdeme dom, tak ta kultura je trošku jiná, toho, když když člověk někam jde, oni když jdou do města, tak, tak jdou prostě, že se úplně sestřelej, že jsou prostě úplně na mol a nemůžou chodit pomale, takže oni to mají trošku jinak, takže oni, oni si to užívají, když jdou v pátek, v sobotu někam do města, tak tam, tam prostě si to dokážou užít, no jsi to popisoval jako pivo, sauna, vodka a mrtvo, Aha, takhle jo, jo, dohromady. Jo. Tak s tou saunou mě to právě zajímá a taky jsi o to tom mluvil, že jako jsi na to těžko zvykal, že v té sauně, že jsi tam byl vždycky někde jako mm -hmm. stranou, že jsi to snažil nějak přežít, mm -hmm. tak vlastně jak ta sauna do toho ve Finsku všeho zapadá. Jo, jo. A prostě sauna, zapadový sauna je tam pro ně každodenní věc, jako tam uh, s Finové mají mají i v bytě, nebo většina těch, těch bytovek uh, Uh, má, má, v tom bytě saunu, já jsem taky měl saunu v bytě, takže pro ně je to prostě každodenní, každodenní jako záležitost, věřím tomu, že 90% lidí chodí, když ne každý den, tak třeba v obden nebo Třikrát, čtyřikrát týdně do, do sauny, pro ně je to prostě fakt, fakt jako způsob života. My jsme třeba měli jako týmový akce, tak prostě se bylo, třeba někde se zarezervoval nebo za, zabukoval nějaký prostor, kde byla sauna, Byly tam, byla tam televize, a nevím, tady tyhle věci, a prostě se šlo do sauny a tam se pilo. A prostě se bylo, bylo v té sauně, my si tam dají pivo, pak do UN, pak jdou zase do sauny a prostě v té v sauně chlastaj když tak, jestli tak můžu říct, pijou alkohol a, a, z toho piva potom jdou třeba na tvrdší a prostě jim to tak vyhovuje. No. Pro ně je to takový, takový styl toho, jako jak oni třeba tráví, tráví ty, ty nějaký party nebo, nebo večerní akce, že prostě tu saunu fakt jako je to, je to velká věc v jejich životě. A na tohle ses nějak adaptoval postupem nebo jak, jsi to, jak ses do toho dostal? Mm, jo, z začátku jsem to úplně nemusel, určitě jsem nemusel to jako pít alkohol v, v, v sauně, teďka už třeba bych si pivo dal v sauně, už mi to nevadí, z začátku i celkově tu saunu jsem, jsem tak nějak jako jsem se k tomu, nebo trvalo to celkem dlouho, než jsem se k tomu dopracoval, dneska už jako saunu mám rád, když je možnost, tak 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 chodím, já sám ve Finsku vlastně mám, mám v, máme doma saunu, takže skoro, skoro každý den do, do ty sauny, sauny, sauny jdu, když, když můžu, takže, takže pro mě už se, nebo postupem času se to pro mě stalo taky nějak, nějaký, nějaká součást mého života určitě. A když jsme se bavili také o té adaptaci, tak kromě toho společenského života by mě zajímalo, jak se adaptoval na ty nějaké přírodní podmínky nebo na ty změny oproti Česku, protože i tam, kde jsi byl, tak před podcastem jsme se bavili o tom, že ta polární noc nebo tohle co střídání se tam taky nějak projevuje, mm -hmm. tak jak na tohle jsi zvykal? Hele, z začátku to bylo jako mazec. Z začátku si ty první, možná první dva, první dva roky, tak tak byla za prvý extrémně zima. spánu že bylo třeba minus 25, minus 30 stupňů, bylo dva měsíce v kuse. Ten, ten prosinec, lidé, únor, to by jsou takový tam nejvíc měsíce, kdy je, kdy je největší zima. Tak to, to byla jedna věc a druhá věc, ta tmá, no, že prostě spamtu, když ještě jsem to měl vlastně nastavený, takže jsem šel ráno na zimák, takže byla tma, ze zimáku jsem, jsem si šel na chvilku domů lehnout, bylo šero a šel jsem ve, ve tři hodiny zpátky nebo o půl třetí zpátky na zimáka byla zase totální tma, takže ty první dva roky jako v tomhle, v tomhle byly fakt, fakt a zvykal jsem si na to, na to hodně těžce, vím, že jsem hodně, hodně prostě spal, člověk je absolutně bez energie, mě přišlo, že jsem byl bez energie, že vlastně unavený z těch tréninků, tak jsem většinou přišel doma, prostě jsem, jsem neměl energii vůbec na nic, do toho ta zima, takže to bylo jako hodně náročný, no. potom už ten třetí, čtvrtý rok už jsem si myslím, že už jsem si na to tak nějak navykl a, a zvládal jsem to líp, ale ty první, určitě ty první roky jako byly, byly co se týče tady toho světla nebo spíš ty tmy jako hodně náročný, no. Špatná nálada, jak určitě, no, depresivní ještě, sklony. Jo, jo, jo. Špatná uh -huh. nálada, ještě třeba když se nedařilo, nebo jsem třeba odehrál špatný zápas, nebo, nebo něco nebylo tak, jak má, tak tak prostě, jak říkáš, jako špatné myšlenky, třeba deprese, i uh -huh. když já v tu dobu, jako kdyby jsem asi nevěděl, co deprese je, ale, ale spíš jako špatné myšlenky, bez nálady, prostě nechuť taková uh, negativní, jo? prostě takové věci, jako jsem pocitoval určitě ze začátku. No. No a ty s tím byli už srovnaní, nebo taky se vším, ale jako nějakých takových příznaků, když právě přišla ta polární noc. <tředí> Hele, určitě, myslím si, že samozřejmě oni, oni jsou na to víc zvyknutí, ale nejsou to žádný jako stroje, nebo to prostě i, i na nich poznáš, že... že to není nic příjemného pro ně, pro ně ta, TAT tma tam v těch, v těch, hlavně v těch, říkám, ten prosinec, leden, únor, jsou tam nároční a i pro ně, vidí, vidíš to i na nich, že prostě oni se to taky, taky jako není to nic, že co by si užívali nebo co by měli rádi. Vlastně se do toho modu ty adaptace pak nějak dostanou taky jo, postupně Nezbyde jim a jiného, než se s tím naučit fungovat. Jo. přesně tak, ono tam je hodně, nebo hodně, nebo třeba my jsme to měli na zimáku, že tam to je vlastně taková lampa, která ti nahrazuje jako kdyby sluneční nějaký záření nebo nějaký sluneční svit a to tam hodně lidí mají jako v těch domácnostech, že, že si to prostě, když ve dvě nebo ve dvanáct v jednu už není, už je tma v, jako ve dne, tak si to prostě pustí a mají to třeba zapnutý aspoň do čtyřek, do pěti, aby jako trošku ten mozek si myslel, že tam nějaký světlo je, takže mm -hmm. to oni, to tam hodně lidí má. Na druhou stranu, co je strašně zajímavý, tak jsou ty sluny v létě, kdy tam zase není tma, to je, to je zase druhý opak, že to je úplná pecka, nebo aspoň mě, mně se to strašně líbí, že prostě člověk najednou má energie a stává ráno a je světlo a, a v noci je světlo, tak to, to právě z toho jsem byl třeba nadšený. No. Jo, to se prostě střídá takhle bipolárně, polárně půl na půl. Přesně jasně. tak, no, že na, potom právě v květen červen červenec mm -hmm. je světlo furt no, a to je to jako říkám, to, to je jedna z věcí, kterou, kterou kterou jako, nebo která je super na Finsku. Když třeba mluvilo o ty lampy, o tom, jak se přizpůsobují tomu, těm podmínkám, tam jsou ještě třeba nějaké další přizpůsobení, jak se Finsko přizpůsobuje třeba té velké zimě, Aha. co se týče toho, jak fungují města nebo jak lidi se naučit s ním fungovat. Mm, asi úplně nedokážu říct, vím, že za prvý teda teďka už je velký rozdíl zima, která byla před devíti lety, když jsem tam šel a teď když jsem tam šel, tak jsem tak říkám bylo fakt jako minus 20, 25 30 i někdy bylo pravidelně teďka už taková taková zima, no v těch posledních letech už taková zima nebyla takže se to trošičku změnilo co je třeba zajímavý tak už trochu odbočím, ale že Fini, když tam je hodně sněhu, nebo nahoře třeba v hodně sněhu, tak oni absolutně neodhrnovali chodníky, vůbec to nesolili a a i v té zimě jezdili na kole, takže tam prostě hodně fakt, jako řekl bych, že třeba 50% lidí nejezdí autem, ale jezdí na kole a i staří lidi, kteří prostě, když spadnou, tak jako člověk by se o ně bál, tak prostě i na, na těch zamrzlých, nasněžených chodnících jezdí, jezdí, na kole a vůbec jim to nevadí. A je zajímavý právě, že se o to moc jako moc o to nestará i o silnice, třeba silnice jenom, jenom zhrnou, ale vůbec to nesolej, takže, takže prostě když jedete někde nahoru ještě třeba na... Eh, více severněji, tak jako tam ty silnice jsou úplně v, hro v hrozivém stavu. Tak možná si říkají, že když to odhrneme, tak zítra nám to napadne znovu. Je, Takže... je to, to možné, <laughs> že to asi ne, nemá moc smysl to nějak jako solid, nebo já nevím, ale, ale tohle je jako jedna z věcí, si myslím, že když když by v Česku silní čáři ne, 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 neposlali, nebo by to bylo v nějakém špatném stavu, tak si dokážu představit, že by čeští lidi byli hodně hodně nepříjemní. To určitě jedna z těch rozdílů možná mezi jo, Finama a Čechama. Určitě Ale no. ještě bych se tě chtěl takhle v závěru zeptat. Kdyby člověk, který chce cestovat do Finska, co by tam podle tebe měl vidět a co by taky měl očekávat od toho, od Finska? Uh -huh. uh, co by měl vidět? Tak, uh... Měl by, určitě bych já, kdybych jel do Finska, tak bych chtěl vidět ty větší města, takže Helsinky, určitě bych si zajel do Helsinek, Tampere, krásné město, určitě bych přál, aby každý viděl tu jejich kulturu, oni mají hodně, oni mají, tam je plno jezer ve Finsku a Myslím si, že hodně, hodně finů má chaty, chaty u, u těch jezer, takže to je jako kdyby jejich věc, že oni třeba nejezdí na dovolenou, ale jezdí právě na ty chaty, tak poznat jako kdyby tu, tu kulturu, jak, jak, právě, jak to funguje, co oni tam dělají na těch chatách, že chodí do té sauny a prostě mají takovou tu pohodu, to bych jako přál každému zažít potom. Uh, uh, určitě bych... Uh, Laponsko, Rovaniemi a dál nahoru, to je to je něco, co, co bylo taky krásný úplně a kde prostě je tam sníh, je tam zima a je to takový jako, my jsme třeba byli, jsme si půjčili ty skutry, nebo co, jak se to jmenuje, sněžní skutry a prostě byli, jeli jsme v přírodě úplně, kde nikdo nebyl, to, bylo jako, to byla pecká, takže to to, to, bych taky, to bych taky přál. A ještě, jak, jak to byla, prostě ta otázka dál. Co se tam Já jsem tady právě měl otázku, co by měl člověk očekávat od Finska, ale spíš jsem to měl v spojitosti s tím, co by měl třeba očekávat podle tebe, kdyby tam chtěl někdo žít mm -hmm. ve Finsku. Tak co je takový to hlavní, co bys mm -hmm. tomu člověku předal? Mm -hmm. Předal bych mu to, aby byl nebo aby byl prostě schopný se přizpůsobit tomu stylu života, jaký mají oni. A to si myslím, že by mělo být, uh, jako kdyby všude na světě, kamkoliv člověk jede, tak by měl jako být připravený, že když já pojedu tam, tak bych asi měl se chovat podle toho, jak, jak oni jsou tam zvyklí. Prostě ty žádů bych chtěl do Finska, chtěl bych tam žít, tak uh, za prvý bych uh, měl respektovat uh, to, jak, jak, uh, jak Fini, jakým stylem žij, žijou a a být připravený na to, že třeba to bude chvilku trvat, než, než ho ty fini vemou mezi sebou a být připravený na to, že třeba ne z začátku úplně se s, budou nějací komunikativní a, a, že jsou prostě jiní, že jsou, že jsou stydliví na začátku a, a že, že, jsou trošku otažitý, takže to určitě tam člověka bude čekat, že se možná bude někdy cítit, že, že jako kdyby ten fin je k němu, nebo na nějakého člověka to může, může jako působit tak, že ten fin ho tam třeba nechce, nebo že je jako naštvaný, že tam je, ale spíš je to právě taková ta počáteční, nebo ta zač, začáteční, jako kdyby ten odstup, který, který oni mají jako k, lidem, který, který, neznají. Takže nenechat se odradit. Nenechat se odradit a asi hlavní, no, prostě snažit se, snažit se nebýt, nebo jestli jako říct nebýt výstřední, nebo prostě ne, nesnažit se prosadit ten svůj, svůj pohled na život, nebo nemyslet si, že to tak, jak, se, tak, jak jsem zvyklý já se chovat třeba z Česka, že to tady bude fungovat, spíš jako být připravený na to, že pokud člověk se bude chovat tak, jak pro ně jako nemá, tak se na něho budou dívat a, a nebude jim to příjemný. No. Hele Radku, tak díky moc, že jsi přišel do podcastu nám popovídat o Finsku, o svém životě tam. Bylo to fajn. Takže ještě jednou díky a díky divákům, posluchačům, že jste si nás poslechli a uvidíme se zase příště. Čau. Děkuji. Čau.